A on už jede autobus. Už jede autobus a můžu si. Máte z toho radost? Radost to nemáme. Ale máte z toho radost. To. Všechno, jo, já chci koukat na všechno. Mě chci koukat na nějakou závažnou trestnou činnost. A ne na lidi, co chodí na červenou. Nikoho neohrozili. To se zvykle. Tady závažnou trestnou činnost kouka máte dost bohatou. Pan, vy jste jaký soudce, nebo já nevím, tyjo, vy jste, jste rovnou trest, jo. Hotovo, tyjo, šílený. A to musím napsat, tyjo. No, tak kolik jsem dostal za tu červenou? 2000, jste výborný. Jo. To jste jestli nějaký, za tím si stojím. Obtěžujete. Trestnou minulost. To jste vy, nesmé, šel jste se dopustil, částka, nebylo. Dá se to nějak odvolat, teda to? Proti pokutě není odvolání. Není to odvolání, jo, ale nemůžu se doma se nějakého řeku, co se nepřijme, že na pokutá, to je 2000 za červenou. No, je to podle zákona. Přilednutím... Kde to nebude stát? Vle. Přilednutím tomu, jak se chováte, tak myslím, že to je uměrný. Na pokusu okno. Vaše, vy máte složenku, na něj číslo účtu, variabilní číslo, jo, je vaše různé číslo, tady to ještě vaše. Tak jo.